Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního natáčení Karlo Show. Moc mě těší, že tady dneska máme full house, i přesto, že musíme dál dodržovat ty opatření, že musíte všichni být očkovaní, testovaní, musíte tady sedět bohužel pořád s rouškama. Já vám za to moc děkuju, že to dodržujete a doufám, že brzo už přijdeme do doby, kdy tady budeme moct všichni sedět normálně, bez těchto těch nařízení. Moc děkuju, že jste dorazili a taky doufám, že jste dorazili kvůli našim sportovcům, kvůli našim legendám, který tady dneska budou, a ne kvůli tomu mediálnímu skandálu, který se teďka se mnou táhne. Vím, že jsem na vás vyskakoval ze všech magazínů, ze všech různých pořadů. Za to se vám omlouvám, z toho si beru ponaučení, že příště, až budu nasranej, tak si vypnu telefon nebo ho někam zahodím. Nikdy už nebudu nic natáčet. Ve sportovní Karlo Show se snažím mít největší škálu různých sportů, sportovců. Samozřejmě se tady snažím tlačit MMA a spoustu bojovníků a bojovnic, ale bohužel pro mě v Čechách je pořád ten nejsledovanější sport fotbal. Ale i to se může změnit, protože už profesionální fotbalisti zápasili profesionálně v kleci. Žádný profesionální zápasník ještě nehrál první ligu ve fotbale. A jako takový dáreček pro vás je, protože vím, že plno mých příznivců a fanoušků fandí Spartě, takže dnešní díl bude spartianský. A jaký větší dárek pro vás může být, než jednu z největších legend, kterou Sparta kdy měla. Protože člověk, který přijde za chvíli na pódium, tak měl za Spartu nejvíc odehraných zápasů v historii. Má nejvíc nazbíraných titulů za Spartu, co kdy kdo dokázal. Takže si myslím, že ten název spartianská legenda k němu sedí naprosto dokonale. A jako první na pódium přichází Jiří Novotný. Už od 14 hrál za Spartu a pyšní se 14 ligovými tituly, což je mimochodem český rekord. Tenhle extrémně talentovaný fotbalista byl v roce 2003 dokonce uvolněn do ruského prvoligového týmu FK Rubin Kazaň a v Česku pak pomohl Mostu do první ligy. V nejvyšší československé a české fotbalové lize odehrál 405 zápasů. Tím si Ferry, jak zní jeho přezdívka, vykopal 8. místo v historické tabulce hráčů s nejvíce prvoligovými starty. Dosahovat rekordů ho nikdy neomrzelo. Profesionální kariéru bývalý český a ještě také československý reprezentant ukončil v roce 2009. Dámy a pánové, přichází fotbalová legenda Jiří Novotný. Dobrý den. Já ti tady naliju naše sportovní pití od Extrifitu. Výborný, akorát jsem byl hrát ze svým hokej, takže se mi to hodí. No, já vím, že ty jsi s tou životosprávou měl problémy, že jsi za to byl pokutovaný, k tomu se dostaneme, takže ti naliju pořádný sportovní pití. Já jsem tady na začátku říkal, že jsi vlastně jedna z největších spartanských legend a když jsem se tak probíral těma tvýma statistikama, ty jsi takový sběratel rekordů, tak ty jsi za Spartu odehrál přesně jeden přestupní rok, 366 ligových zápasů. To je hodně zápasů, to je myslím rekord v České lize, no za Spartu asi určitě. Za Spartu asi ano, ale v České lize určitě jsou přednou ještě hráči, kteří odehráli víc zápasů. Takže rekord já nemám. Aha, tak já zase ve fotbale takový přehled nemám, ne. To jsem si ještě nenašel. Znáš ty jména, kdo odehrál víc zápasů? Tak je tam Jarda Šilhavý. V hokeji bych věděl, to bude určitě Jarda Jágr. Se nevěnoval žádný fotbalista asi. Že přece jenom hokej si hraju dálkový zápas a navíc to, co dokázal Jarda ještě pořád v jeho věku, jak se udržuje a co dokáže hrát extralize předvádět, tak klobouk dolů. No, on je vlastně v svým věku, dá se říct, a ještě pořád hraje. Dokážeš si to představit? Ještě pořád hraje první ligu? Nevím, asi ne, ale přece jenom ten hokej je trošku jednodušší, protože přece jenom tam je to kluziště daleko menší. Neříkám, že... To říká každý sportovec o cizím sportě, že ne, tak, je jednodušší. Tak já bych řekl, že to můžu posoudit s tím, a chodíme na hokej a kolikrát třeba hrajeme někde jinde než třeba v Říčanech a hrajeme třeba na Spartě v Holešovicích, vlastně tak tam je to kluziště daleko větší a on je to potom strašně znát. Navíc my ještě jak na těch buslích běháme, jak fotbalisti, takže o to je to horší. Takže sportuješ aktivně dál a vlastně 366 zápasů za Spartu, ty máš 14 ligových titulů, to jsou všechny ze Spartou? Všechny ze Spartou. Vlastně akorát já jsem byl vlastně od nějakých, když si nebudu počítat, že jsem přišel do žáků, tak jsem přišel do
A týmu vlastně v 16 letech. A vlastně od té doby jsem byl do 32 v Ačku, no. A vlastně kromě Slávy jednou, jeden Slovan Bratislava a Liberec. Ty jsi hráli ve Slávy? Ne, že získali titul. Za tu dobu, že většinou jsme získávali jméno. Jinak to táhla celou dobu Sparta. Jedno vítězství za druhou. Dokáže říct, který třeba titul byl nejcennější z těchto těch? Tak dá se to vůbec říct, který těžko znamenal nejvíc? Každý měl nějakou historii za sebou, protože někdy se nám dařilo víc, někdy míň. Ne, že to bylo lehčí nebo těžší, ale prostě ty zápasy, když vlastně jsme byli mladší, tak přece jenom to člověk tak nevnímal, protože ty zápasy šly strašně hodně za sebou. A přece jenom, jak člověk stárne, tak přece jenom ta únava je zná, takže si potřebuje někdy odpočinout a někdy u toho začíná přemýšlet taky. Takže tam už potom je to tak, že... Ale jakoby nejlepší titul, těžko říct, jestli ten první, kde vlastně bylo necelých 17 let, kdy jsem vlastně ani nevnímal, co to je pořádně, ani jsem se neuvědomoval, anebo jestli ten, kdy vlastně jsme slavili 3 kola před koncem, když jsme hráli doma ze Slaví derby a porazili jsme 5-1, takže ještě před našima fanouškama běžný rival, takže asi tady ten. Jestli tam hraje velkou roli, jestli ten titul urvete právě proti Slávii, že to bylo o kousek, jestli fakt... Tak to bylo cennější, ale samozřejmě ty tituly se slavily po každý stejně. Co říkáš na to vlastně, že se kolo obrátilo, že za tvé doby, za tvé éry prostě ta Sparta dělala to, co teďka dělá Slávie, vyhrává jeden titul za druhým. Co se tak... Změnilo se vedení, myslím. Změnilo se vedení a přece jenom, abych to řekl, tak asi ne tak, jak to bývalo dřív, že lidi v klubu většinou k té Spartě měli vztah. Dneska jsou tam lidi, kteří vztah ani k tomu klubu nemají a navíc kolikrát, když vidím, jak tam přijdou starší legendy, ještě starší než já, tak vlastně ty lidi ani nepoznávají. Takže jim to je úplně jedno. Ty tam jdou jak do práce, ale vztah s klubem nemají. Takže v tom je asi ten rozdíl trošku. Takže myslím, že je to o tom spartianském srdíčku, bohužel, že člověk musí mít srdce. Přesně tak. I k tomu vedení klubu, že to tak je. Jak jsi přišel k přezdívce Ferry? Tak vlastně tenkrát to vymyslel Sigi. A nejdřív mi začali říkat Franz, protože Franz Beckenbauer a posledního libera, tak mě s ním začali srovnávat. No a najednou z toho vzniklo potom Ferry a už se to prostě uchytilo. Já slyším akorát tohle, no. A nelekl ses třeba teďka nedávno, když se v novinách objevovalo, že Ferry obtěžoval děvčata? Oni jim teda mysleli toho politika, ale... Já vím, tak naštěstí v mým věku už bych to neobtěžoval asi děvčata, přece jenom... Na mě už jsou moc mladý. Jo, protože někdy, já vím, jaký ty noviny jsou, jo. Já třeba teď jsem si otevřel Blesk a tam bylo, Vémola začal řádit brzo, daroval kytici růžíne ženě, nebyla to Lela. A já říkám, to je zase průser, komu jsem to dal. Tak, a no. ono to bylo pro moji babičku, jo, ale to už tam nepsali, to bylo v malý titulku pohod. A děláme teďko zase průser, co se objevil Saša Salák. Samozřejmě pro novináře, tak pro ně je to... Samozřejmě je to nejlepší, protože mají o čem psát a navíc ještě když ten hráč je slavný, takže nebo ten sportovec je slavný, nebo osobnost, která je slavná, takže... Já se na to ptám záměrně, protože já jsem četl jeden tvůj rozhovor a za mě ty seš tom naprostý mistr a mně se teďka, jako, co se týče vztahu, každá rada hodí. Protože jsem četl rozhovor, kdy se tě redaktorka ptala, jaký máte recept na to, že máte tak dlouho šťastný manželství a ty na to odpovídáš, no já už s manželkou dávno nejsem, ale máme spolu dobrý vztah, takže no ne, ty jsi vlastně se s manželkou rozešel, aniž by o tom nikdo věděl a úplně, tak, úplně v poklidu a bylo tam psaný, že se scházíte s vnoučatama a ona se tě vlastně ptala na to, jaký máš manželství, ani nevěděla, že už není. No. Tak já jsem nikdy nechtěl jakoby být v novinách, to soukromí jsem si hlídal. Jo, snažil jsem se, abych nedělal nějaký průsery, samozřejmě nejsem svatý, ale měl jsem i tu výhodu, že tenkrát tím, jak se nám dařilo a takhle, tak ty novináři po nás tolik nešli. No ale někdy v těch průserech se byl skoro nevinně, nebo v dnešní době tebe vlastně jeden německý trenér vyhodil ze šatny kvůli naušnici a kvůli melíru. Ne, to ne. Nevím ani. To byl Sundermann, ale ten mě nevyhodil. Ne. Já myslím, že tak já jsem to někde četl, tak to dělají ti média, že ti vyhodil z kabiny, kvůli tomu, že jsi měl naušnici. Ne, tam bylo to, že vlastně my jsme se nějak se Sundermannem nepohodli, ale tím, jak my jsme nebyli zvyklí, že vlastně
tenkrát tady trénovali všechno český nebo československý trenéři ještě. A vlastně přišel Němec, to bylo tenkrát za doby ještě Macha, tak vlastně bylo přivedeme německýho top trenéra. To jsme si říkali, možná by to nebyl Franz Beckenbauer, tenkrát jsme si s toho dělali prdel. Pak nám přivedl nějaký Jürgena Sundermana, nikdo ho pořádně neznal. No a ten začal tak, že prostě chtěl nastolit nějaký řád. A my, jak jsme na to nebyli zvyklí, jak v Německu ty hráči, tak prostě to za začátku nefungovalo. Ne ty vztahy, ale prostě nefungovalo to, že prostě kolikrát jsme dělali na schvály, protože každý se, měli jsme týmové oblečení, ale někdo chtěl cítit třeba šustiákovou bundu, někdo chtěl trénovat v kraťasech, někdo v teplákách a oni chtěli všichni stejně. Prostě takže neúspěl, no. Ale po nějakým, třeba po dvou, třích měsících prostě se to sladilo a vlastně potom, když odcházel, tak jsme byli jakoby i smutný z toho, že vlastně on nám pomohl a dostali jsme se zase na větší úroveň. Taky jsem někde čet, že si tvoje vlastně dcera našla přítele a to byl slávista. Jak jsi to kousal jako Sparťan, že on hrál za Slávii, sice hokej, ale stejně slávista. Řešíš tohle to třeba? Já když jsem tady měl... Ne, neřeším to, ale ne. Tak vlastně před rokem měli svatbu a tak... Ale během toho vztahu se dopracoval do Sparty, tak jsem se chtěl zeptat, jestli to byla nějaká tvoje práce. Trvalo mi to dlouho, než jsem ho předělal, ale nakonec to vyšlo. takže byla to tvoje práce, nakonec hraje za Spartu. Tak on ještě vlastně tenkrát, když byl ještě v Americe a stalo se mu to zranění a končil mu kontrakt, tak vlastně tenkrát s tím, že se znám s klukama bývalými hokejistama, ať s to nějaké jenom s Jardou Hlinkou, který vlastně dělají v tom vedení, tak mi volali a samozřejmě vyzvídali, hele, zavolej Sobovi, jestli by nešel do Sparty a tohle. Tak nějak jsem to sondoval a tak snad i trochu jsem se tím přičinil o to. Jo, takže jsi asi byl rád, že nemusíš fandit slavistickému dresu, že? Protože asi... No, tak ne, tak zase je to rival. Musíme si vážit rivalů. Říká se v Čechách, že Sparta a Ostrava, že mají ty nejtvrdší fanoušky, že mají tu největší fanouškovskou základnu. Hodně se dohadují, jestli je to Sparta nebo Ostrava. Já úplně nevím, ale jsem si celkem jistý, že ty nejtvrdší fotbalisty mají Spartani. Souhlasíš s tím, protože ty jsi taky hrál tvrdou hru? No já zase tak úplně tvrdý jsem nebyl. Já jsem vedle mě tam, když byl tak Řepa a další kluci. Ale já zase nebyl jsem ten tak to typ hráče, který důvazně. Tak tvrdý Spartan. Ale to jsme potřebovali tam, takový hráči, protože ne všichni můžou, abych to řekl blbě, tak hrát fotbal, někdo tam musí být důrazný, musí tomu dát soupeři dát vědět, že prostě tady to si nesmí dovolit na tom hřišti, takže musí to se všechno skloubit hromady. No proč se na to ptám? Protože náš druhý host je vlastně za mě ten nejtvrdší fotbalista, jakýho Česká liga kdy měla. Protože říká se o fotbalistách, že jsou baletky a že jsou simulanti, to tenhle frajer určitě ne. Na pódium přichází Miroslav Slepička. Český fotbalový reprezentant a útočník v jednom, který miluje cestování. Zahrál si v Chorvatsku, Německu i Indii. V dresu české fotbalové reprezentace odehrál dva kvalifikační zápasy v roce 2008. Příbramský rodák svým talentem zaujal už v juniorských reprezentačních výběrech, včetně toho do 21 let. Od roku 2005 hrál za Spartu, pak i za chorvatské Dynamo Záhřeb. Je známý svou důrazností v osobních soubojích a dobrou orientací v 16. V srpnu 2020 ale oznámil konec profesionální kariéry díky zdravotnímu stavu a rozhodl se věnovat trénování a hraní na nižší klubové úrovni. Do Carlos Show právě přichází Miroslav Slepička. Ahoj, já tě zdravím. Dobrý den. Moc krát děkuju. Bude nějaký fotbalový dres? Určitě nemáš. Pozor, desítka. Výborně, s tím rád Michel Platini. Děkuji ti. Děkuji moc krát. I tobě naliju sportovní pití, protože na těch fotkách bylo vidět, že seš, moc krát ti děkuju, že seš dost ve formě. Bejvávalo. Co říkáš vlastně na to, že ty seš oficiálně, jako za mě oficiálně ten nejtvrdší fotbalista, kterýho kdy Česká liga měla? Já to takhle asi nevidím, jakoby. Já jsem ten sport vyzkoušet, díky tomu jsem vlastně skončil s profesionální kariérou. A říkám si, celý život vlastně jakoby sportuju, fotbal už asi rád nebudu, to jsem ještě nevěděl, že budu vlastně pokračovat. A vlastně od malička ty bojové sporty zajímaly. Tak jsem si říkal, no tak co budu dělat, jsem u nás Příbrami v tom Pankratian gymu, jsem se přihlásil prostě začátečníku, začal jsem boxovat prostě. No a jednoho dne mi zavolal Michal Hammerschmidt a říkal, hele, chceš mít zápas? Říkám, tak jo. No a to byla taková ta předná hodnota toho všeho, jako, takže
to byla taková ta třešnička na dortu. Akorát mě celkem zarazilo, já jsem četl vlastně svůj rozhovor po tom zápase a ty jsi říkal, že jsi tam nešel jako ublížit tomu frajerovi, že jsi dokonce ubíral na úderech, abys mu tolik to neublížil. To bylo dokonce i vidět, že údery byly jak vodženský prostě, takže já jsem vlastně i trenérovi říkal po tom zápase, že to bylo hrozný výkon, když jsem to viděl zpětně, říkám, to jako... A to si jako vědomě ubíral, aby si mu neublížil? To ne, prostě mi to nešlo. Jo, takhle. Já jsem se vždycky, že jsem pral opilej, když jsem se teda pral někdy. A tohle vlastně pro mě byla taková novinka, jako prostě být střízlivý, se zavřel ten oktagon za mnou. A já tam vlastně nikdy nestál, my vlastně v tom, u nás Příbramě tam ani nemáme jako tréninkovou klec. Takže tam se to zavřelo a říkám, teď je průser. Jako fakt hrozně zvláštní pocit. Ono to není jen tak trefit někoho, kdo se i brání a ví, jak se brání. Takže já jsem věděl, jako, že jsem na to připravený, že mám větší sílu, ale někoho fakt jako mlátí do hlavy, není to fakt sranda. Jakoby, no. No a pak se mě hrozně líbilo, v tom rozhovoru vlastně já jsem to četom pokračoval a píše tam, já si nemyslím, že to je primitivní sport, tohleto zápasení. Ptali se ho, jestli zápasení je primitivní, a on říká, to primitivní není. Tam jsou dva frajeři, jdou si dát do držky, chčí je z nich krev a pak si podají ruce. Tak to bylo takový velice inteligentní. Což je jakoby zvláštní, jakoby, no. potom výkonu, když jde to tomu druhému vlastně ublížit, je to prostě zabít. A pak se zvednete za 3 vteřiny, dáte ruku, dáte mu respekt a jdete dál. To je s čím se jako nedokážu pochopit, jakoby. No, je to hrozně krásný. Na tom hřišti taky kolikrát přece sjedeš, uděláš nějaký skluz a potom jdete a po zápase si podáte ruku. No, po zápase, jo? Tady taky si dáte po zápase ruku. V tom je to možná podobný. Jediný rozdíl je, který právě jsi se na to ptal, jsi ubíral, protože když neublížíš ty jemu, tak on ublíží tobě. Tam si člověk nemůže vybrat, takže... Je teda pravda, že jsem jako čekal, furt doufal jsem podvědomě na toho rozhodčího, že jsem viděl, že ten kluk pode mnou už jakoby je vyšťavený, že už nemá fyzičku, že už to odchází a viděl jsem, že ty údery mu nic nedělají prostě. Tak jako doufal jsem, že on to zvedne prostě, potom jsem se taky radoval a vlastně bylo vidět v tom záběru, že jsem se zvedal, vlastně když on se přiblížil, co jsem se zvedal a šel jsem se jako radovat, ale když to vidím zpětně, já jsem viděl několikrát to video, tak Špatný. Hmm. A tak bylo to o tom, že jsi to chtěl vyzkoušet, ten pocit v kleci, anebo myslíš si, že třeba se k tomu ještě jednou vrátíš, že si ještě jeden zápas dáš? Určitě bych si chtěl dát zápas. Jako určitě bych si ještě chtěl dát zápas. Trénuju, připravuju se, chtěl bych si dát zápas, teď mi teda nedávno bylo 40 let, tak uvidím, ale jako nějakým způsobem to naplňuje ten sport. Mám to rád, jakoby no. Mně teda připadá dost divný, že jako na fotbalový důchod si potom jde za zápasy, že po fotbale se dělají jiný důchodový sporty, třeba golf nebo ně, ale v důchodu jít do klece, to opravdu... Ono zase je to něco jiného a svým způsobem, já když, co se znám s bývalými sportovci, máte toho hokejistí kluci, tak ty už třeba nechtějí hrát ani hokej. Třeba Růča, ten má zabalenou tašku, já nevím, už 10 let pomalu a vůbec nejde hrát hokej, nebaví ho to, chodí dělat jiný sporty. Možná tady to je něco, jakoby, má jasně společného. Já taky, samozřejmě, fotbal miluju, chodím ho hrát, ale víc mě naplňuje teď hrát normálně hokej, kdy vlastně pro mě to je odreagování už od toho fotbalu. No a když říkáš, že možná budeš plánovat, napadá ti někdo, s kým bys chtěl zápasit, že bys tady třeba v Karlovsku někoho vyzval? Teď se vyzývali Novotnej s Dřepkou a bylo z toho hodí, ale napadá ti někdo? Ne, napadá mi nikdo. Napadá ti, a kde budeš tady? Napadá mi jedno jméno, Grzná mi napad. Grzák. Ten mi napad, jako. Ten jediný mi napad, to říkává, to si dělá srandu z toho samozřejmě. Ale to můžeme klidně domluvit, to by mělo velkou sledovanost. Když se na to někdo zeptá, řeknu Grzná, prostě no. Jako... Grzná, ok, tak po show si o tom promluvíme, okay, já mu zavolám a upečeme to. No. Kde na to budeš trénovat? Příbrami? Příbrami asi, no. Příbrami. Když na tenhle ten zápas jsem se jako taky strašně náročný, já nemám sponzory žádný, tak jsem vlastně jezdil denně do Prahy na jiu-jitsu. Na postoj klubu Šojvrňatovi, k Andršovi na jiu-jitsu, strašně náročný prostě a sklouby to prostě, v té době jsem ještě neměl děti, takže to jakoby nějakým způsobem šlo a teďka vlastně mám 2 děti, 2 a 4 a těžký jakoby. Řekl bys třeba, že trénink je těžší než ten fotbalový, když jsi vyzkoušel oboje dvoje? Protože... 100%, jako je to bez toho nedá srovnat, jakoby, co se týče fyzického výdeje, tak připravit se na zápas 3-4 měsíce prostě trvá ten trénink. Člověk obsluhuje 14 dní, 3 týdny nějakou přípravu, když vložený není po nějakém zranění. Když má vložený nadváhu nějakou, tak jakoby, když to nevypadne na delší čas, tak během měsíce člověk může hrát zápasy, myslím, 3 neděle, 14 dní, měsíc třeba. Ale na tenhle zápas, tady trvá 3, 5, 10 minut, tak se na to připravil třeba půl roku. Já jsem na to speciálně připravil před rok třeba.
Jaký ty máš třeba názor na bojový mě, na ten sport, když se na to díváš jako fotbalista, když to tak řeknu. Jak se fotbalisti dívají na nás, na MMA zápasníky? Tak jako mě to baví. Já jsem chodil i do Lucerny ještě tenkrát, když bylo vždycky před koncem roku na box, takže říkám, mě tyhle ty sporty nevadí, protože je to férový chlapský sport. Férový chlapský sport? Tak jdou tam dva proti sobě a když to srovnám s tím, co... Já nevím, ty roudízy se jdou servát, no, tak to je úplně něco jiného. Tady prostě jdou chlap proti chlapovi a jeden z nich vyhraje. To je blázinec, takže ty vlastně neuznáváš tyhle ty fanouškovské bitky ty na stadionech? Fanouškovský nějak ne, protože si myslím, že tady to by se vůbec nemělo tam odvíjet. A samozřejmě mám spoustu kamarů, kteří byli v roudíz a když mi vyprávějí, jak se domluvili a šli se řezat na pole, no, tak jsem si říkal, klobouk dolů, aby o to nešel. Já si ani neříkám klobouk dolů, já to nechápu, to jsem fighter, jo? No ne, to ještě on mi říkal, ten kamarád, to tak, že třeba tenkrát to bylo tak, že šli jeden proti jednomu a když někdo už ležel na zemi, tak ho nechali bejt. Dneska, když vidím kolikrát, jak do sebe kopou a leží na zemi, tak... No, ono třeba v Polsku, tam dělá ještě úplně jiný level, tam to mají organizovaný, ty raubí se někde potkají a mají tam už domluvený sanitky, kdyby se něco stalo. Vlastně jezdí z Polska do Ostravy, no. No, to je úplně blázinec. A uvědomuješ si třeba jako Spartan, že vy máte ty fanoušky jako raubí jedny z nejhorších? Když nepočítám tam Ostravu, tak Spartani mají ty nejhorší raubí? Snažíte se jako kluci, jako Spartani třeba promluvit těm fanouškům, ať to nedělají, se nervou na stadionech? Tak, a jdou do klece, jako tady. Tak samozřejmě ta doba je taková, že to vedení už má tam lidi, kteří se snaží s těma fanouškama mluvit, pořádají pro ně různé akce a takovýhle, i dá se říct, přispívají různě na různý transparenty a takovýhle a chtějí po nich zase na oplátku to, aby prostě nedělali bordel na těch stadionech a když už se něco má stát, tak ať se domluví někde jinde. Já si myslím, že ty jsi toho největším příkladem, ty bys mohl těm fanouškům mít příkladem, že to jde i jinde, ale ty jsi vlastně působili Příbrami. Tam je to taky asi trošku jiný prostředí než na Spartě, ne? Tam to vede můj kamarád Jarda Starka. Příbram je vůbec specifické město a to se týče to fotbalového klubu taky, takže tam asi mám tak 4-5 fanoušků věrných, tam víc lidí nechodí na ten fotbal, takže tam se to asi nechodí. To jsou vlastně všichni tvoje fanoušci. No. Takže Příbram moc fanoušků nemáme. No, ale říkám, ta atmosféra je tam krásná, domácí. Taková komorní, no. Taková komorní, je to asi jiný než úplně někde jinde. Co tvoje zkušenosti v Indii? To muselo být dost, ty jsi tam zažíval asi krásný časy, střel z hodně gólů, jako hráčsky jsi tam zažíval, ale muselo to být těžký odejít do Indie, z Čech do Indie, to je úplně jiný svět, to není? To jako specifická anabáze tříměsíční, když oni začali vymýšlet nějakou indickou Super League a stáhli spoustu hvězd bývalých ze světa, Pires, Del Piero, Trezeguet a já jsem se tam nabal ještě s pár klukama z Čech, vlastně nás tam nějaký manažer dotáhnul, bylo to na 3 měsíce, od září do prosince a soutěž probíhala vlastně každý s každým, obrovský stadiony, plný 50 000 lidí, všichni bubny, fantastický, spousta těch hvězd, takže ty lidi to přitáhlo, no a pro mě jako ohromná zkušenost prostě, ale největší problém pro mě byla ta vlhkost v té Indii, jinak hrozný smrad, jakoby nic proti, ale vstoupil jsem v Bombay na letišti, říkám, to je jako strašná vlhkost a strašný smrad, jako, vážně. No a sami chlapi, tam jako potkat ženskou, jsem potkal dvě za měsíc třeba. A bydlili jsme vlastně jako jinak. Aspoň jsi neměl žádný bulvární problém. Ale byli jsme vlastně, jako víc jsme na hotelu, all inclusive hotely, takže víc jsme cestovali na trénink, na zápas se lítalo, přelítávalo se, takže jakoby zajímavá zkušenost, hezký. Na krátkou dobu, nevím, jestli by tam šel na další část, to by asi jako bych nedal. Všude dobře doma nejlíp. Jaká pro tebe byla nejlepší zahraniční zkušenost? Tak já byl vlastně, dá se říct, když nepočítám Slovensko v Ružomberku, jak akorát 2 roky v Kazani, ale na to nenám dopustit, protože vlastně Kazaň tenkrát v té době poprvé vlastně postoupila do jejich Premier League. Kde jsme byli nováček a hned jsme získali 3. místo a hráli jsme poháry 2. rok, ale samozřejmě, když jsem poprvé přijetěl do Kazaně, tak jsem si říkal, ty vole, kam já to podepsal. Díra, zima, špína, ale potom postupem času říkám, nedám na to dopustit, to angažmá se mi strašně líbilo, navíc my jsme tam měli Štvemu, byl jsem já tenkrát s Tomášem Číškem, tak vlastně dalších ještě 15 cizinců byli tam, já nevím, 3 Brazilci, Uruguayec, Jihoafrická republika a různě takhle a měli jsme tam všeho chuť a
prostě si osedlo i s tím trenérem a proto se napořili ten první rok takhle dobře. Ty jsi takový fotbalový hráčský štístko pro ten tým. Já vždycky, když o tobě něco čtu, tak pomohl Spartě ke 14 titulům, Kazani pomohl postoupit, dokonce Mostu si pomohl... V Kazani ne, tam jsem přišel, když postoupili. Ale do Mostu jsem přišel vlastně za Sigim, vlastně na konec půl roku ještě jsem dohrával, když se postupovalo. No. No a to asi takže... Mostu moc dlouho nevydrželo v první lize, ne? Protože já... No my jsme tam vlastně pak s Sigim zůstali, tuším ještě rok a půl. Sigim vlastně rok, protože potom po roce odešel trénovat s Pepou Chováncem, udělal vlastně asistenta do Sparty. Takže ukončil hráčskou kariéru a já jsem vlastně potom šel ještě na půl roku do Belšana, pak jsem šel vlastně na rok ještě na Slovensko a ze Slovenska po roce jsem se vrátil ještě do Dukly. Jsem tak... strčit druhou ligu. Takže až si Gio příště potkám, tak vždycky most. Vždycky most, prostě. Vždycky most. No a jak byste to měli s těma pokutama? Ty jsi dostal 10 000 korun pokutu za to, že jsi snědl klobásu, vy? No, dostal. Takhle. Ty trošku zapíráš, trenér tě. Ne, to bylo. Nedostal. Ne, právě že ne. To bylo tenkrát za trenéra Řebíka. Bylo to po nějakém zápase, kdy vlastně chodili jsme hrát, chodili jsme teda... koukat ještě na Viktorku Žižkov vždycky ráno. My máme, za co si to dostal, no. jestli to pustí ne, jako pozadí. Bylo to klobásu, za klobásu, ale jo, byla výborná. Takhle jsme si dávali. ale samozřejmě, že to řek, ale tu pokutu jsem neplatil. Pokutu jsem neplatil, udělal jenom bu a neplatil jsem jí, že v té době... Ale já jsem ti zrovna chtěl říct, že on taky dostal vynadáno, ale ty jsi pokutu neplatil a taky od Řebíka, víš? Taky za klobásu. To samý, za tohle to no. Dělali jenom bubu, on se bál. Jo, takže oba, takže už tenkrát vlastně to, že dneska dodržujou životosprávu, to chápu, ale už tenkrát v té době prostě po vás chtěli, abyste... Ne, tak v té době to teprve začínalo. Já když si pamatuju, když jsem začínal nějakých těch 17. A jeli jsme na soustřední s Ačkem předzápasový, tak tam jsme měli třeba k večeři bramboračkou a svíčkovou. Potom jsme měli ještě škvarkovou pomazánku na chlebu, jo, druhou takovou večeří. A pak 10 000 pokuta za klobásu. Ne, to bylo to ten Jareška, normálně druhý den jsme šli hrát. Takhle to dřív bylo, prostě takhle se dřív jedlo normálně. To se postupem času, až se všechno začalo měnit teprve. No já když jsem tam měl panenku, tak mě přísahal, že mezi každým poločasem si dával párek. Jo. Že jinak by do druhého poločasu nenastoupil, kdyby si nedal párek s hostící a s chlebem. To já třeba bych nedal, abych to uběhal. Já si pamatuju, jsme hráli ještě za federální ligy na Slovanu Bratislava a během, já nevím, 3 hodin tam napadlo snad 10 čísel sněhu. Teď jsme přijeli na ten stadion, zasněžený, tak říkáme, tak super, tak hrát se nebude a jdeme na klobásu. Tak jsme šli na klobásu, tam nahnali vojáky, no a šli jsme hrát. Ty jsi byl vždycky v takovéhle formě, protože my tady máme nějaké fotky, jak jsi byl ve formě na tom zápase, tak i ve fotbale se udržoval, že jsi tahal nějaký... Já jsem po té kariéře vlastně tak jsem jakoby chodil cvičit, ale byl jsem oteklej, prostě zavodněnej takovej prostě no a když mi oznámil, jako, že mu být ten zápas, to se bylo půl roku cca půl roku předtím, než tomu mělo dojít, tak jsem začal držet dietu. Takže vlastně jsem se jakoby striktně hlídal jídlo, do toho jsem jakoby chodil běhat, prostě jak profi zápasník, jsem se tomu věnoval. No a tohle také to dopadlo. Jako no. Já jsem i podvážel dokonce na vás, jsem 78 kg na vás, jak jsem to neuměl vůbec odvodňovat, skazovat, jak jsem to různě si o tom čet, tak měl jsem v začátku 95 kg. Buď rád, že jsi podvážil, já jsem po půl kila převážil, jaký jsem z toho měl problém. ale jakoby, dal jsem to víceméně ve vaně, horká vana a den jsem nepil vodu. Ale... No já jsem se ptal, jestli na hřišti, jestli jsi měl třeba takovou formu, jestli jsi byl takový český Ronaldo, co si furt dával triko před faninkama, víš, po gólech jako... a tak. Vždycky jako měl jsem víc svalů než ostatní. Od malička jsem jako chodil cvičit, nebo mě to bavilo, vždycky doma mám pár činek, jsem jako vždycky cvičil, ale měl jsem tak, abych nespomalil. Takže jakoby od mala jsem cvičil, ale jakoby takový jsem nebyl, to spíš až potom. Jakoby, no. Ty jsi odehrál vlastně ve víc týmech a ne tolik času ve Spartě. A taky máš spartianský srdce, taky je pro tebe vždycky ten tým, ta Sparta. A když tak proč zrovna ta Sparta? Je to prostě tak, nebo víš, máš tomu nějaký... S tím se musíš narodit už. S tím se musíš narodit, spartianský srdce se musí narodit, jo. Jako, nedám jí dopustit prostě, no, když jedu okolo, tak prostě tam je... To srdce mi prostě zaplesá, když to vidím, ten stadion, když tam jedu, jsem ve Sparta Player klubu, chodí mi různý dárky od nich, prostě vzpomenou si na mě. Nenám se na tu Spartu dopustit, jakoby, no. O to víc nenávidím Slávy, no. O to víc ne. A,
A taky máš stejný názor, že to je teďka tím vedením, že prostě to ty lidi nedělají srdcem, nebo proč ta Sparta není tam, kde byla? No, tak říkám to rád, ale Slávia to začala dělat hodně dobře. No. Slávia to dělá hodně dobře, Slávie. A čestně s názorem souhlasím, že tam by se měli víc věnovat těm spartanským srdcařům, těm bývalým fotbalistům, víc těm legendám, prostě víc na tom postavit, jako na tom spartianském srdíčku, ale nechci, aby to bylo jako nějaká fráze, nějaký klišé, ale něco to bude. Legend, jako má Sparta, takže asi smart film, na něj by se to postavit dalo. Ty to můžeš zhodnotit nejlíp. V čem byl ten fotbal, kdy jste hráli vy, lepší v té době a co naopak je lepší teď? Ten vývoj toho fotbalu, jestli to je fakt lepší? Tak lepší, já bych neřekl, že lepší. Já jsem měl to štěstí, že vlastně když já jsem začínal, tak vlastně tady byli, když to vemu, Sparta, pak Slavie, takže většinou ty nejlepší hráči, ať už to byli pak zkušený už hráči, anebo ty talentovaný mladí, tak chodili do Sparty převážně. Takže v tom jsme měli výhodu, že vlastně ty nejlepší hráči přicházeli do Sparty, proto jsme měli možnost udělat tolik titulů samozřejmě a proto jsme hráli pravidelně Ligu mistrů. Jo, takže ta doba teď už se trošku změnila. Dneska vlastně už nejenom, že hráči přistupovali buď ze Sparty nebo ze Slávie, dneska už si přistupují, já nevím, když to řeknu, i s Příbrami prakticky odcházeli kluci, ne, už teď do zahraničí, jo. A přitom Příbram je oproti Spartě úplně malinký klub, takže ty kluby si je prodávají sami, takže ta kvalita přece jenom tam mizí. A na tohle já jsem měl vlastně to štěstí, no. No, když jsme se bavili o těch kauzách, tak asi nejvíc kauz z té Sparty měl Tomáš Řepka. Ty jsi ho taky ještě zažil? Zažili jste oba? Tak já vlastně, když přišel tenkrát z Ostravy, tak jsem vlastně učil poznávat Prahu. my jsme bydleli na Poruňáku vlastně a on bydlel. My jsme tenkrát dostali nějak byty a vlastně jeden byt tam měl Péťa Kouba a ten ho vlastně pronímal Řepovi. Takže my jsme jezdili spolu na tréninky, do parkáče, na pivo, všechno prostě, takže... Protože většina lidí, se kterými se bavím, tak mě říkají, že vlastně v tom soukromí nebo v tom týmu, že byl správný kluk, že potvrdil tým, že to byl držák. Nikdo z jeho spoluhráčů na něj nikdy nedával, jak je to v tom bulváru. Já jsem se tím právě dneska psal, slíbil, že jsem dorazí taky. To je takový poslední opravdivý Spartan, který mě tady chybí. Tak, právě tak vlastně abych se na něj připravil. Chodokol si je to asi 3 nebo 4 dny, tak mi volal, jestli bych, že on má nějaký ten... podcast, ano, to Red Card, tak jestli bych přišel, no, tak jsem mu to taky slíbil, že tak už máme domluvený termín. Jo, a kolikrát je termín, aby jsme tam náhodou nebyli spolu? Mě psali 11.2. Kdy? 11.2. Já mám za to, že taky. No, tak vidíš. To je krásný. Tak tam bude možná spolu, takže mě na něj musíš rychle něco prásknout, abych se na něj nachytřil. Ty jsi ještě hrál? Ty jsi zažil? Ty jsi s ním hrál? Jsme spolu hráli, byli jsme spolu na pokoji dokonce. No, jsi ho zažil, když vlastně se vrátil, ne? Jo, přesně tak. On se vrátil z Anglie, já už jsem ve Spartě vlastně působil. Doteďka jsme kamarádi, voláme si, píšeme si. Ne, nám mají dopustit. Jako. Na pokoji jako co? Vy jste měli nějaký spanťarský inter, kde jste byli? Nebo... Ještě když býval hotel Praha, jestli pamatuješ. Aha. Teď už to není, už to zbouraný podle mě, už tam něco jiného. Tak jsme jako Sparta před zápasy soustředění jezdili vždycky na hotel. Aha, společný spánek, jakoby. Takže to bylo tak, že si vás hlídali, abyste byli, ano, v hotelu, abyste nikam neutíkali, tak, abyste... Přesně tak. Asi vás nebylo jednoduché úplně utíkat, teda uhlídat. Nebylo, proto se to dělalo, ale to spíš byl problém nároďáku, než jakoby Sparty, no. Jo, nároďáku, nároďák byl horší, aha. No, tak to bych teda neřekl, že byl, to se na mě nezlob, že byl větší problém uhlídat nároďák než Spartu. Když si představím Sigiho a spol, tak ty bych teda nechtěl hlídat. Ale my jsme tam ty plusy žádný neměli právě. Ale u toho nároďáku ta částka nesouhlasila ani, jsem nikdy nebyl, jak psal Uzi. Nebo jste dokázali krásně zamíst. Pánové, já vám moc děkuju, že jste dorazili do dnešního spartanského dílu. Já se moc budu těšit na 11.2., jestli se spolu potkáme u Řepky. S tebou se budu těšit, že si spolu zatrénujeme, pokud se k tomu sportu budeš vracet. To, co si předved, tak obdivuhodný výkon. Děkuji. Na fotbalistu, klobouk dolů, první kolo, TKO, to mě moc těší. Děkuji. A moc krát děkuju, že jsi dorazil do Karlovského. Slyšel jsem, že často nechodíš do show. A já se těším, že sama jestli si tím půjdeš na fotbalek. Přesně, jo? Tak, za Sigi tým. Já jsem vlastně jediný člen Sigi týmu, který skoroval v každém zápase, ve kterým nastoupil. Je to tak. Nastoupil jsem si jenom do jednoho, ale skoroval.